A je tu se mnou Diesel. Jsem tu. A je tu i Septim. Ahoj. A Snowpr. Snowpr, ahoj. A my jsme z Čičiničku. A nejde to, to Snowpr, ale je to Sopel. Takže ne, ještě bych něco taky dořekl. Pokud se chcete dívat na jejich skvělý videa z StarCraftu 2, a jsou tam i jiný videa, jsem koukal, tak klikněte na jejich channel a můžete si rád odběru. Za to budeme strašně moc vděční. Jo, budete to mít pod to mít pod videem, by to tam mělo být. Tak. Jinak, už to odstartoval z tu hru aspoň, protože já jsem půl hodní čekal, než na to... Ne, ty kokot! Počkej, kdo to má odstartovat? Já těžko, já nejsem lídr. Ale říkám, že Septim to má udělat. Ježíš, já mám hrát, jo, když jsem to nehrál 200 let. A o tom... Já jsem nehrál nikdy ani Hearts of the Swarm, ani nevím, co to je za jednotky. A o tom to je. To bude dobrý. Ti dva to vyhrál za nás, my si budeme jenom dívat, víš co? O, no já nevím, já totiž teďka nepojedu svou hlavní rasu. Protože nějak si to chci pořešit, vyexpit si to na level 90, mám tam trapných 59. A koho jedeš? Zergy? A Zerga jsem si tam klikl, pak možná zkusím tři Zergové! Jak tři? Jo, vlastně. Tři už. No, tak to bude skvělý. Tak to rušnem. Zergové. To rušnem. Rušovat nebudem, to je srabský. Tak jo, já udělám 12 roučů a dev budu mít. Ty vole, no. Já jsem ty Marce zapomněl ještě nohy, teda ruce, vole. Co? Já Snoprovi posílám, se snažím udělat ženskou s obrovskýma kozama a zapomněl já jsem... Tady, to tady píše za hovna. Takový krik nějaký, tak čaj rozsypanej. Pošli to do chatu party aspoň, ať se pobavím. Ty vole, znova to mám udělat, jo. Ne, tak ty jenom skopíruj to, označ a skopíruj ty vole. To jde. Ale já v tom nic nevidím, to je jak kdyby měla... A jo, teď už něco vidím, hej. Oh. Moment, to se musí poslat pořádkách. Ne, tam je U napsaný. A jo, tak to teď to můžu napsat. Tak. Tak. To už posral, že to máš posunutý moc. To neměla být mezi. Drž hubu a ještě nohy. Tak. ty to umíš dobře jít. Hafo, právě. Akorát ti tam chybí mezerník, aby to sladilo. Tak to je lepší, já ne. Máš křivou ženskou. Ale nezapomeň, že v prvním řádku ti to napíše U. A do prdele. Už nám to našlo nahoru. Ha, bude prdel. Hrajem proti Terran, random Terran, prdete. Na mapě Deadlock Ridge, tuhle mapu absolutně nesnáším. Tak jo, jdám hrauči a budu hrát. No, hlavně stav dělníky. Jo. Nějak moc do toho křičíš, když mi to zdálo úplně. Jo, fakt, jo, tak já se všechno mě. Jako ne, že jsi měl moc upusit ten mikrofon. Jo, no brněl jak vibrátorek. Brněl. No. Jo, tak dobře, nebo měl vibrátory tady. Bych se mohl nasnídat, už je 10. Ty jo, já taky, ale bohužel snídaně na mě nečeká, musíme nahrát video. A pak ještě a víš co, já tě nasedu, já tady mám makovec. Já tady mám vodu a pak tady mám velký hovno. Očkej, já si vydělám celý metrovej makovec a takhle se do něho dvouma rukama budu držet jako bagetu a zakousnu se do něho jako prase. Tak to mi teda děláš chutě, to je pravda. Ale nevím, co s tím udělám. Budu muset držet duchu a hrát. Hlavně Ray, no. Stav pracovníky. Ty vole, já jsem si nechal Zerga. Vše říkám tři Zergové, to bude prdel. Já furt o čem mluvíš, já jsem myslel, že mám random. Už to stavím, už to jedu. Tak jsem zvědavý, jak rychle... A s kým jsem, vole? My jsme spolu! No jo. Tak teď se ho vidí, kdo vydržil na ostrově. Hajzle. Počkej, už já mám víka, nedělám. Já půjdu asi 14 na late. Já jedu rauče. Říkal, krát. To nevadí. Já jsem tady stavit pylon. Pylon. Jeden dejte, já neskautím, já jsem lama. Tak to jsme všichni čtyři. Skautit už nemusíte, když tam dojedem. To je 50 krystalů a to je prostě, já jsem židák. Ty vole, kde ten pylon stavíš? Já už to začíná.
Počkej, tak jak chci dělat obranu dole. Hero Pylon, tady bude defenzivní bor, vidíte všichni, musel jsem to přiblížit, obrovský. Tohle je special taktika. To je nová taktika, vole, držu bus. Taková rada, když hraješ se Zergem, tak nedělej to devku, udělej devku sobě, protože toho Zerga stejnak neubráníš. Aj zlé. Ježiš, Sokol je online. Kdo? Sokol? Sokol. To je zakryté, no. To je spolužák, prosím. Aha. Tak ho zdravím, nazdar Sokole. Hraj Bovko, vole. Aha. No, bojuji tam líp. Yeah. Jo, těch teranů je tam hodně, tak se bude banelingy. Banelingy? Dobře, no. A víš co, že mám dobrý kontrol. Mám minerály. Čekaj, banning je to si dělá takhle, no. Ježišmar. Já to neumím dělat, ty vole, ale s nima. To nemusíš ty, to stačí, když to pojede. Co je, vole, počkej, co je? On tě ho zabil. Jsem to zlomil. Jsi to zabil. Ale stavil hodně pozdě. Ale co mám dělat za jednotky, poraďte mi. Pracovníky. Jo, to? To jste mi poradili hodně, to jako jsem nečekal takovou poradu. No tak, ono až budeš mít pracovníky, tak si můžeš dělat co chceš. To je pravda. Ale já myslím, jako já jsem nehrál ještě Heart of the Swarm multiplayer, nebo možná hrál, ale radši jsem ty jednotky ani nepoužíval. Protože jsem... Trošku mi chybí výcvik. Tak my jsme hráli Megatona vždycky, že jo? To naše imba taktika tam byla dobrá, ale ne? Tak stav ty kreténe! To je debil, ty vole. Co? Je hryčky, jo? Pecka. Už to pofičí, teďka už jám rouče jenom. Z mý taktiky si lehnete na kolena už. Co to bude? Milion si čtengu? Pro ně zase tak špatná strategie proti Teranovi. No to může být, ale... Bez XP. Já dostávám XP za to, že jsem postavil to, jo. No. Co to je za kravinu? Jako kdybych dostával prachy, to bych pochopil, ale XP. Kdyby mi posílali na účet třeba $2 za to, že postavím kanon tovar. Imba. A no, bych taky měl vydat XP, že? Možná... Tak to postav! Začínám být agresivní. A o tom to je? Kdyby tam stavíš expu, tak kde budu stavit expu já? Prdeli! Vidíte tam pod tebou slot ještě. Jo, tam můžeš, vole. Tam jo, takový vyhnanství. No jistě, do exilu hezky s tebou. Kypachan, ty nebereme, vole. Ti došlápnu ksicht. A to bys mohl zkusit. Bys viděl. A jako rád, to, ale oni půjdou nějaký push, jo, borci, protože oni jsou líní a... Čekaj, už mám 3 rouče! 7. Já mám 2 zíloty. Pecka. Ježiš, dělej, už se vytvář. No, konečně to morfoval. Jo, nestavěj XP, no, tak to bude... Tak to abych udělal rychle ty gatewaye. Oh. Udělám pracovník. Yeah. Co tam nehraje je? Tady ten. On nehraje. Lole, puš. Tady je takový zvláštní Reaper Rush. Nemáš Reaper Rush? No, on tam byl Reaper. Děláte si srandu, že je zničím tady tímhle. Oni čekali asi vzduch a tak jsou tady. Ty vole, mám jít dopředu nebo ne? Jo, běžte zničit, teď můžeme dát ještě jednu hru. Přesně tak, peckově. Hele, co tam máš na ten? Stál Kresto 25, když stál 150, ne? Co já vím. Oni zlevněli Stalkera. Nebo stál 125. Počkej, já si podívám na expo nejdřív. Ježiš, co tady děláte, vy lemry? Tyhle, tak to je fakt low game. Ty borci nic nemají. Mají Stalkery, seru na vás. Proč tam jdeš, ty kontrol aspoň? Protože jsem dal na tebe kontrolu. Vole. Já nemůžu kontrolovat jedno, no tak... Pojďte, já je předběhnu, dáme. Pojď. Jo, dobrý, už jo. Zpátky, mají toho dost. Jo, pecka. Pojďte sem, oni jich zase tolik nemají ten.
Kaká, vezmu ten zpět. Počkej. Ale jdou, pojď. No, tak já jdu. Tak uteč. To už je pozdě. Fokusuj ty slabý. No však, fokus se dává, ty vole. Tohle bude dobrá podívaná, teďka s těma billingama. Rozmrdej to, pořádně. Výborný, nice. No dělej, ty stalkery skurvený. Vy už to tam drtíte. Jo, ano. Tak to bude hodně easy hra. Mafo. Ten brce pásil, co už se ho odpojil. To je ocas! Žádný warpování nepovolím. A stalkery. Další round. Myslím, že tahle hra už je konec. To byla hodně hra. Hodně easy hra. Tak to na jedno video dáme ještě jednu hru. Dáme 8 her za raz. Co asi až kozu? Tak co, zatím nám to jde, jak to musí dát 8 her za raz. No. Já musím taky obědovat. Na oběd každej sere. Přesně tak, hlavně snídaně. Kterou si ani neměli, idioti. Robotics Bay! Když já už ani nehraju, vy to vyhrajete za mě. Teď je smysl hrát. A o tom to je? Já tam pošlu ty svoje zevly, co tady mám. Co je na mě? Jsi čtenky jdu na mě! Ajzle jeden. Ty byl někdy dobře rozmrdali. Já vyhraju hru, ty vole, bez speedu, to je... Kvalita. Fakt dobrá, vole. Ty vole, ať se zdajou, už tě nuda. Nafo. Ne, Mina, ne! Mám tady uchyla, už ho můžu dělat. Já ani nejdu expo, tyjo. Jo, ještě Fleet Beacon, bys to chtělo. Děláš kariéry? Ne, chtěl jsem udělat motorship, když stejně vyhráváme, tak co to? Prohráváme. To je, ty víš, jak po dlouhé době hraju normální. Jo, já vím, asi po dvou letech pomalu. Já? No, asi jo. No, já nevím, kdy jsme hráli takhle s čičinkama. No, s čičinčkama jsme ještě jako nehráli, já jsem hrál. Jo, hráli. Obě. Máme společný video. Takhle ve čtyřech. Pecka? Ani nevím. Ej, ale tak jako trolling, vole, nebo co tady? Ča. Vypadá to, že nějaký kreten asi zvedl. Když to je úchyl, on si bude odlítat, to si snad dělá prdel. Já, tady já mám muta už. Jo, to já jsem začal. To jsou puseranti teplý, to snad tady není možný. Je, sabíra, hnus. No, to je poslední věžka tady. Na vrchu tady ještě. Nemáš, co tam máš? Mám tam paráčky. Ale... Jo. No. Synchr zvítězí! Jak synchr zvítězí, ty barchante? To mi napsalo mi to tam, synchr, že je nejlepší na světě. Tak to musí být... abych se na to video potom podíval. To musí být určitě pravda. No, 13 minut jsme hráli to tady, jo. No. Dokonce mám 4000 minerálů do 3000 plynů. Ale to jsem mi dostal od vás. Takže dávám... Tak ty vole, mám 60 APM, to se zeseru. Kolik mám já, jak to zjistím? 58 máš. Kolik, kde to vidíš? Do performance musíš jít. Performance, no. Z experience. Ej, kde vidíš, kolik máš dronů ještě? To někde jde. Já mám 55. No, performance, workers created. Jo. Vole. Čičinka, jsem ty mají 30. No! 30. Jenom 30 workerů. Stav pracovníky. Jo, to půjde. Co, se podíváme na units. Já v jednotkách jsem nad souperem, to je nejmožnější. Graf. Já jsem dělal jednotky, no jenom. Já jsem hodně 54 jednotky. To se tradi vím, že jsem taky něco vybudoval. A to bude fakt docela dobrá hra, fakt jo. Tak každá hra je dobrá, když se vyhrává. Ježíš, Resources Collection Array, to šice. Ouu. Co? Terana, který to máš za vyblitinu? Tu ikonku, z čeho to máš? Jako? Pro. Já? Pokémony, no, tam máš. To je... Pokémony, no. To je event z Pavling Poolu, ty vole. Aha. To je, jak je to video, jak natočil ten, jak se jmenuje? Carbut? Jo, Carbut. K
Téma výborný animace, vle. Kerbut Animations, tak to, jak se tam koupali v tom spawning poolu všichni. Jo, jo. A on to nezná, synchr. Jo, spawning pool. A tady tam jsou nějaký Pokémoni, ty vole. Ne, to je Zealot, Zedlinka, Mariňák ve spawning poolu. Jo, pool party, ty vole. Tady to je fialový, modrý, růžový, a žlutý, a ještě světle modrý. Tak si barvoslepej, dík očařovi. Ale hrajem proti Master. Ach no prdele, ti si tam sám, když náš cestu. Hrajem proti Master Leech, tak nevím. Ale no. Stoupere, jako mám ti pomoct zabarikádovat. No, určitě. Určitě, jo. No. Já cesta. Půjdu mini asi zase, to je taková dobrá jednotka. Tak já jdu ty rouči, co jsem vyjel teď. No hrajem proti Master Leech, Terenovi. Tak by to chtěl udělat něco lepšího asi. A co, jako to říkáš na mě? Na všechny. Ale, nepřijalně je to tady. Dělej, kurvo jedna! Tak, dobrý. Nemá minerály, to jsem si zjistil taky už. Ty vole, pětkrát na ten minerál tam budu klikat. Moc obve. Jsem šel na scout s dronem a vždycky jsem kliknul vedle toho minerálu. Až na potřetí se povedlo kliknout na minerál. Takže tahle hra bude úžasná. Víte, že jsem tuhle mapu nikdy nehrál. Já jsem ještě už nehrál SCčka. Tak koupak tam máme, no pak půjde pana holení. Honem. Už to stavěj, ty idioté. Je to Springpool High Slider. Je, pěká ráda pekla chléb. Byl výborný chlibíček. Jo, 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 Spamming Pool nedělal. To budou mutáči. To bude něco. A tady ty nejde 14 asi. Lin. Ty jdeš vlastně k způsob. Spamming... Ne? Wow. Pecka. Tak ho počítá, že tě uchráním, jo? Ne, říkám, že tady ten jde taky expo, dívej. Jo? Ty vole, co dělá? On zapomněl... A nevím, kolik má dronů? On zapomněl kliknout, ne? Ty vole, on jde se všema dronama. Co to bylo, vole? Ano, tak to je moc dobrý. Ochu, tady to je nějaký kretén, vole. Let's troll nemo, vole. Dívej se na něho, vole. Ofo. Tak to je dobře, aspoň vyhrajeme zase rychlou hru. Nevím, jak to bude moc rychlý teda, no, co ten Noizark dělá? Můžou to vyhrát za něho ostatně. Au, co tam bolí? A jo, to tam bolíš. Pojď! Potřebuju... Co potřebuju? Je! Klik, jo, klikl jsem vrůči. Počkej, toho overloada dám na vočko aspoň. Jelej, ty vole, to dělá, než se to vymazli s tím. Pacha, jde ti tam septime po tom. Murke! A tři ročové na cestě, hahaha. Nikoho se nebojím už. Postav jich víc a boj se. Nebojím se, já se nikoho nebojím. Ten jeden nejde speedy. Já si prdol, že jo? Ne. No tak ten bude mě asi sundat za chvilku. Nesundá. Tak on má speedy a to, tak to mě... Oh, pěkně snoper. Hele, to nemám se barikádovaný ještě teda, abych popravdě řekl, tak abych to už udělal. Já to barikádnu, jo? Tak si tady pak otevírej. Počkej, já dostanu toho drona. Jo, pecka. Velice záživná minuta ticha. Měrou písničky, my tady máme záživně ticho. Hej, s těma roučama, běž tady k tomu kraji mezi ty minerály. Protože jestli tě obklíčí zerlingama, tak se tady jo, počkej, jsem takhle. No, aby... Ještě k tomu spajnu víc tam dolů. Klikni na ten spajn, uděláš nejlíp. Tak jo, spajn. Pecka. No, vidíš, takhle. Tak stačilo mě říct, že jo? Jo, však v pohodě, nevím, říkám mě. Jo, cože? Hej, dej mi to, dej mi share units, ať si můžu zkazovat ten depot. To radši ne. To řekni, že to, že... Ať to schodíš radši, to zhodí radši. Já ještě nedělám lérku. Jsem rád, že mi tak důvěřuješ. Hele, hej, speedy. Pojde. Já mám další rouče. A jsi lidé ke mně, ne? Ovna. Já mám pylony, tak to je v hajzlu.
Kam šli ty speedy? Ale hele, už jsou tady. Tam byla jsou. No, taky to máte zaparkovat, bombám ne. Já bych mohl jít imba, že? Rouge Hydra. Já jsem tam dal... Byl mariňáci tady. Aha, ofo. Řič. A budu mít jednu hydra. Jdou ti na tu expu snoper, asi. Mám elfe, že? Půjdu. No běž za nima, tady je to defli těma spajnama. Pecka. Ještě ho zabije! Nezabije. Pojďte, mariňáci tady. Kam šli? Dolu. Tady jsem. Jo, dobře. Já nemám overzmrdy, nemůžu dělat ty notky. A ještě nemám nějaký upgrade na speedy. Jich je hodně. Bojíš se? Mhm. To jsem rád. Do píči, jaký pylony furt! Hele, jdou mě na tu expu. Jo, jo, do. Co tam děláte? Bojujem. Zatím, jo, tak chcete helpnout. Zatímco ty si válíš šunky doma. Asi bych měl udělat víc jednotek, ale to pylony pořád. Kurva, děláš si prdel, to mi zabije. Jdeš k tý expě. No tak, a střílej. No, však se dá, tak, hej. Tam máš nějaký rostlinky? Děkuji. Dík za radu. Moc pomohlo. Bacha s těma zálotama. Jo, sráč. Jo, sráč. Hele, zkusím Riče. Ho. Ať si to tady hezky rozvalíme. Jsou tam znova zmrdi. Jdu, už jdu. Houby, ne! Počkej, ty ročuje zpátky teda, ty vole. To radši nechám chcipnout drona. Nějaký blink bych mohl dělat. Nějaký blitky, jo? Nemám ještě čerčo! Nemám gas, aha, do hajzlu. Já nemám expu, vole, už mi to sere. Mě nedovolí udělat expu, hajzlové. Si uklikni tady, ne? No já si uklikám na Richie, hnedka vedle tebe. Tak jo. Tak co, když jsou Richie tady, tak proč ne to? Proč si nevzít, že jo? Si ho testujem tady okličím roučama, abych tady viděl. Za chvilku už se bude dělat. O, 8 těch, vole, 8 roučů naraz. Sice je to blbý, že mám, že jsem do něho minerály, nebo že je mám, ale never mind. Aha, on těch roučů má víc, aha, hajzlík. No, těch roučů je hodně. Stání toho drona. Aha, těch linků je tam taky docela nasráno. V pohodě. Jo? Máš u mě Marku Rippera. To je snopr. Je to stejný. Synchro děláš upgradey? Jaký? Na zbraně a tak. Oh shit. Jo. Pojďte tam všichni dolů. Jo. Moje expa musí být ubráněná. Nemám pylony. Aha. To asi neubráním nic. Uděláme tady. Hele, už dělám tu, ne, nedělám motoršipku. Nemám ty drony, co jsem si poslal do hřiti, tady. To co to je za mini? Bacha! To nemůžou bouchnout normálně. Ty ono to hází nějaký... Musíte toho overseera, abyste tam overseera zničte. Kdybych měl čím, a zpátky. Hajzle jeden, ty vole! Teď! Jo, tak to musíte říct. Dobrý, one down. One army down, pecka. Tak já dělám motoršipku.
Má já taky... Jak Vesping Geyser, vole, jsi posral zas. Taky má mini. Řetí. Že bych mohl udělat kolosuse a bude to všechno OK. No, to jo. Tak. Dává spread creep, vole, já ani nedělám nic takového, což mi docela sere. A za chvilku mít income, aspoň nějaký. A já myslím, že teďka budou přetransformovat, kudy půjdou, ne? Dal stejně, idioti. Ale ne, docela tady otravujou ty. Jo, už to vidím. Jdou, zas jdou. Půjde. Hele, už tady jsou zase. Ok, jdem na to. Kolik má upgrady? Já mám dva, jedna. Ta dva, jedna. Takže dobrý furt. Já jak dáváš overloady, ty vole, už mi s ním jebe. O, nebezpečná hra. Tak se taky podívat teda. Běž mu zničit, ne, běž, jo, to zničí, dobrý. Jo, pecka. Jsem rád, že aspoň jednou souhlasíš. Já jdu po té XP, jo, co jste nechali. Běž. Ty vole, Singře, ponahoru, pojď mi pojď. Jo, když jsem tam. Ale Roubče mám jí pojď pomoct, jak tam jsou. Mě jo. Padu. No jistě, ven ty a toho, je. Yeah. No, sice mě trošku lehla armáda, ale dobrý. Jo, soráž, tak nejsem prostě dobrý, no, tak... Ne, dobrý, jako dobrý, ještě jsme to dali. Teďka zničím expu a... Bože, tady ti mariňáci, pojďte. Kde máš mariňáky? Jo. Ale kam chcete motorshipu? Tam, kde pošli se budou... tam, za námo. Já vám dám sdílení jednotek, nebo kde se to dělá? Prosím, pošli se nám tam. Bude to. Tady nedělá nic, ty jo. Kurva, au! Ty vole, ten má taky mutáče. Ale mám vzdělení jednotek, jo, tak... Pecka. Já jdu po eku. Potršipka už se přibližuje, jo? Já i hydry naklikával. Hele, pojď s těma mutáčem a chránit tu motorshipku. Já jdu eko. Aha. Já jdu jim ničit eko, mají tam mutáče, takže já... Pojď, teď půjdem se snoprem zničit tady toho zerga. Výbor, ta motorshipka je dobrá. Ty vole, jste vzali tory. Jukilové, bude za ní nevím, že dělá. A u týhle mi to nepříjemné, ještě to takhle. Motorshipka už letí. Když už je tak. Marku, dej pryč tady tu minu. Hej, muta atak. Vente tam někdo mutáče. Doufám, že se naboří na ty moje tory. Co píše? Že neumíme hrát. Nevím proč to píše, idiot. Ty mini tady to je sranda, že nemůžou vyjít. Já se nemám pylony prej. Já si tady udělám ty na stalky všude. Až budou otravovat, tak tam udělám stalky aspoň. GG. Říkal, že umíme hrát a řekne GG, vole, idiot. To nepsal nám, to psal někomu od nich. Dobrý, jako dám, no. No. A co dole, a i zli jedni. Ty vole, mám liter minerálu a nejsem schopen to utratit. Kurva! Nemá vůbec motoršipku. Sraný mini, vole. Vždycky úplně hrozbě na hladu. Sráčovsky, vole. A ještě ani nemám ani 200 popky, vole. Vůbec. Kča jedna. No. Zraz mi uporání není zrovna úplně skvělá, ale tak...
Ale motoržipku tam jedu, počkej. Oni tam snad asi Orzíra nemají. Mají, tam něco měli. Ale můžeš to nám vzít, protože to bude tak dobré. Vortex už to nedělá, Time Warp. Počkej, nebo dělá? Nedělá. Kurva, prosím vše do útoku! To je pěná piču. Marňáky zničit, marňáky, panem. Kde mám armádu? Lol, lagej seky, já nevím co všechno, ale vím. Vítězství! Mal jsem sice nechal motoršipku chcípnout, ale aspoň něco. Aspoň něco. Takže byla... my se s váma loučíme a uvidíme se u dalšího dílu. No musíme říct, že tohle byla delší hra a že se to docela povedlo, protože... Protože jsme byli lepší. Jo. Takhle za odběr, za lajky, za nějaký hezký komenty pod video na Google a Facebook, všechny potřebné odkazy jsou pod videem. Na nás dejte samozřejmě odběr, na koho jiného, na naše kamarády tady ze Zapaříme taky a mějte se krásně. A jsem zase horší v APM-ku, takže zdar! Zdar. Ahoj. Ahoj.